konferenci po zápasu Enastra a Bajka Pardubice. Jako první dostává postup pozornosti zápasu kus s Kalbrin Salvikem Bobby's Game, coach. Always good to win. Road win is always double good. Second game here in 3 days. So I think both teams, you know, they know each other pretty well. We played 3 times this year, and today we played pretty good. We came out pretty focused and played pretty good on offense. We shared the ball, we moved it, we tried to play fast, tried to defend as well as we could, and I think in this game the numbers don't lie. We did everything pretty well. We shot it good. We shot from the free. We had good, you know, we got the free throw line. Rebounded well, passed it well. We didn't turn it over so much. So it was a good performance from the whole team. So you know, we came here twice. We got, you know, 2 wins, and of course we got to feel good about that. So I'm satisfied with my team. Gratulace Pardubicím skvělého výkonu, samozřejmě vítězství. My jsme dneska odehrali asi jeden z nejhorších zápasů za poslední dobu. Chtěli jsme hrát úplně jiným způsobem. Začali jsme ještě jakž takž, pak několik chyb a jednoduchých košů soupeře nás úplně položilo, takže po 8 minutách jsme v podstatě zápas jako kdyby zabalili. Spoustu hloupostí, malý pavos, to, co říkal kouč z Kalabrony, oni měli pohyb míče, nám ten pohyb míče absolutně dneska chyběl. Nedůslednost v obraně, spoustu otevřených střel, každá jedna střela soupeře ty zvedala a nás pokládala směrem dolů, takže z naší strany dneska potom jsem si myslel, že ta naše výkonnost jde trošku nahoru, protože jsme odehráli dobré zápasy v Ústí, dobrý zápas na OSK, dokonce dobrý zápas s Nymburkem. Dnes si troufnu říct, že asi jeden z dnešních zápasů, které jsme v té sezóně odehráli. Ale bylo to vlivné tím, že Pardubice dneska je velkým sebevědomím. Pardubice mají zkušené družstvo, bývalé reprezentanty, terajší reprezentanty, zkušenosti, prostě bylo vidět, že ta následná zkušená mladíckost dneska byla až moc viditelná, takže všechno. Děkuji, nyní postup dostal Tomáš Vyhrál. Asi bych se opakoval, co už tady řekli trenéři, hráli jsme výborně, týmově, super jsme pohybovali balónem, v prvním poločase jsme ji dobře bránili, ale rozhodli o výsledku do poločasu a pak už to bylo jenom záležitost, kolik to skončí, a myslím si, že je dobře, že si zahráli kluci, i kteří tolik nehrajou, ušetřili jsme síly, dál. Děkuji. Tomáš Jovík? No, k tomu zápasu asi už není moc co dodat, všechno bylo řečeno. Prostě Pardubice nás přehrali snad úplně ve všem. Nevím, jestli se asi není vůbec nic, s čím bychom my mohli aspoň jako konkurovat. Takže asi za velmi zasloužené vítězství. No. Please select the MVP. Ozzy. Děkuji. Vše. Ještě nějaký dotaz? Já bych se zbyl momentálně ve středu, v pondělí jste samozřejmě se víc upíhal do středu. Je to o to větší zklamání, že ten výsledek je ještě ta víc horší. Samozřejmě je to velké zklamání, jsme se chtěli připravit. My jsme v podstatě pondělí nechtěli hrát, řekl takhle, ten pohár jsme chtěli hrát, ten pohár jsme hrát v lednu, ale tím, že Pardubice mají nabitý program, tak jsme se domů jako nebude hrát. V pondělí 2 zápasy po sobě s taktickým družstvem jsou těžké. Já jsem myslel, že zahrajeme lepší zápas, protože v pondělí jsme se snažili aspoň některé věci s Pardubicím přečíst, ale bohužel dneska Pardubice, jak jsem říkal, volí o třídu lepší. Byli lepší v obraně, byli lepší v útoku, dobré pohyby míčem. Takže z mojej strany to zklamání, protože jsem očekával, že ten zápas bude z naší strany lepší. Neříkám, že vítězný, ale určitě lepší. Takže myslíte, že v tak krátkém sledu 2 zápasy s tak kvalitním soupeřem, že to je pro váš náčev? Pro nás.